Filipe, jsme na premiéře muzikálu Bodyguard. Opět jste si stříhnul roli záporáka. To už je takový váš folklor, co? No tak zřejmě jsem považovaný za někoho, kdo ty věci rozumí. Nevím, jestli je to do jistý míry trochu nespravedlivý. Možná by se našli lidi, kteří tomu nerozdíl ode mě opravdu rozumějí, ale už jsem si nějakou studii zla těchto těch úchylů různých udělal, takže asi mám co nabídnout. No. A myslíte, že je to pro vás vlastně jako zábavnější hrát tu zápornou roli než nějakýho prince Jasoně? Zábavnější je to každopádně. Já jsem měl v období, kdy jsem to odmítal, byl jsem toho přesycený. Pak najednou jsem začal hrát policajty, kladáky a začal se mi normálně stejskat. Takže užívám si to a navíc já, jak neskromně říkám svým kolegům a popichuji v zákulisí, co byste tady chtěli hrát, kdybych já ji neusiloval o život, jako proč byste se vůbec scházeli? Jako buďte rádi, že se někdo takový vyskyt, protože aby jsme sledovali, jak Rachel Maron jenom dostane Oscara, koho to zajímá. Tím, že často hrajete třeba nějaký vrahy a tak, je to třeba nějak, musíte tuhle tu roli nějak jako studovat, co se týče, já nevím, literatury kolem toho, nebo tak? No, kdyby té postavě byla přikládána nějaká větší důležitost, kdyby jsme se, my se o ní dozvíme, že to je seržant první třídy, já nevím, co můžu všechno prozradit, tak radši budu opatrný. Ale něco se o ní dozvíme, tak samozřejmě nějaký znalosti mám, prošel jsem nějakým třeba školením, co se týče zbraní a tak dále, zajímám se o tyhle ty věci a je to jedno, co budu hrát, jestli budu hrát Budulínka nebo tohleto, tak se vždycky budu zajímat o ty skutečnosti, které s tím souvisejí, abych to vlastně jako zahrál co nejpravdivějc. No. A i když jste dneska vlastně hrál zápornou roli, ale byl to pořád romantický film, jste vy romantik? Ano. I přesto, že studujete tady úchyly a vrahy. To si myslím, že není vůbec žádným rozporu, to patří k mý práci. A někdo, kdo jezdí na motorce, na Harley, tak může být kardiochirurg, to se přece nevylučuje. A máte vlastně přes všechno natáčení a tady zkoušení v divadle a tak čas si pustit nějaký film sám o sobě? Bez vás? Jiný film? Jo, tak to si nedokážu představit, že bych se tak trápil, že když přijdu domů úplně vypnutý v 11 večer, že bych si pustil film ze sebou. To je hodně perverzní nápad, ale zase vzhledem k tomu, co hraju, bych si to mohl dopřát. Že jo, já si myslím, jako, že občas takový páteček si dá. Páteček s Filipkem, že bych si dal. Ne, se sebou ne, jedině když jsou třeba nějaký nahrávky ze zkoušek nebo z představení, tak to se na to podívám, i když to jako bolí, tak se podívám, abych mohl odstranit případné chyby, ale v současné době já jsem začal dosportovat, ale teď té práce bylo tolik, že vlastně kromě piva a pak nějakého filmu už nebyla jiná možnost, nebo řeším agendu svojí kapely, nebo vůbec řeším svoje termíny další, ale nikdo s váma v 11 až ve 2 ráno nechce komunikovat, to je zvláštní. To je opravdu záhada teda, takže vlastně potom na ty filmy zůstáváte sám. No ne, myslím to tak, že když někomu napíšete mail, tak on vám neodpoví. On vám neodpoví. A to je ale můj jediný volný čas, který mám, protože od rána už zase jsem v nějakém zápřehu. Tak možná si to dávat do smlouvy. Komunikuji pouze v ten a ten čas. Ano, jako když je 10 až 14 od dopoledne do 2 hodin po obědě, tak si dám do smlouvy, že já vyřizuju kancelář od 22 do 02. To nevím.